Hezký den ve spolek. Dnes bych chtěl ověřit, zda je možné takhle přetrhlý klínový řemen v terénu spravit dámskými punčuchovými silonkami. Ještě když Škody MBčka jezdili celá běžně po našich silnicích, tak se tohle radilo jako nouzová oprava. Já tomu moc nevěřím, ale chtěl bych to vyzkoušet. No tak to je konec. Praskl nám řemen. Co budem dělat, bože můj? Máme punčochu, ne? Ne. No what to dať. Miláčku spléknout. Děkuji. Takže máme tady dámské punčocháče. A ty bychom měli nějak namontovat semhle. Má jít o nouzovou opravu, nikoliv o nějaké dlouhodobé řešení. Já tomu tedy nevěřím, na druhou stranu. Za socialismu bývalo punčuchové zboží velice kvalitní. Kvalita, nelze srovnávat tu kvalitu s těmi dnešními punčuchami. A tenkrát se na to došlo, protože si to ty ženské koupily jednou a pak už nikdy. Takže z toho důvodu oni jsou schopni vyrobit opravdu dlouhotrvající silonky, ale z ekonomických důvodů se to nedělá. Tak. Máme to tam. Zkusíme ustřihnout přebytek. Jdeme na to. Tak jste viděli sami, chvilinku to vypadalo, že to půjde. Možná s těma socialistickýma to opravdu šlo, ale s těmi dnešními, byť dražšími, opravdu ne. Ještě mě možná napadá zopakovat zkoušku někdy s novými punčuchami. Tyhle už přece jenom byly nošené, byť jednou. Nicméně za mě je to mýtus. Silonkami nelze ani provizorně opravit řemen. Já vám děkuji za pozornost a přeji hezký zbytek dne.